Když má někdo na konti přes 350 hitů, za jedno jediné turné je asi těžko všechny odehraje. A právě to byl důvod, proč kapela Elán navázala na velkolepé turné z roku 2012. Hity kapela vybírala na přání fanoušků. Ľudia vyberají podle situací, v jaké se nacházejí. Najúspešnejšia v tom výbere bola pieseň, aj keď bez peňazí, no a to je jasné, že prečo. Sme doplnili našim výberom a vybrali sme niektoré pesničky, hity, ktoré sme napríklad aj vlastne ešte nikdy naživo nehrali, že vyšli na doske. Fanoušci dostali kromě nálože skvělých hitů ještě jeden malý dáreček. V průběhu koncertu byla pokřtěna nová deska skupiny Elán, Živých nás nedostanou. Viděli jste ji vůbec, nebo je to poprvé? To je naozaj, my jsme ho teraz viděli poprvýkrát. No, ale je pravda, že před týždňou, před 10 dňami ještě byla rozmixovaná na mixážném pultě. Ještě větší překvapení než samotný křest mohly být kmotřenky desky. Tím bylo beach volejbalové duo Kiki a Maki. Pozváním byly holky tak poctěny, že při nejbližší příležitosti by to kapelé rády oplatili. Jak oni nás pozvali sem, tak my jim to možná vrátíme někdy. Akorát doufám, že tak jako my bychom byli horší ve zpívání, tak oni by byli horší v tom plážovém volejbale. Neskončíme, rádi bychom vydali desku. Tato slova proletla před časem médií. Desku máme, tak co teď? Teraz jdeme hrát a potom budeme dále rozmýšlet, co dále. Tak to jsme zvědaví, s čím kluci přijdou. Lucie Špaková, Prima FTV.